Kolem mechanického zabezpečení Konstrukt koluje řada mýtů o tom, jak je snadné ho překonat. Zejména je prý dobrou pomůckou pro zloděje tekutý dusík, který stačí nakapat na zámek a ten pak vlivem okamžitého zmrazení povolí. Požádali jsme zástupce společnosti Konstrukt Zdeňka Chaloupka o jeho názor na tyto domněnky. Překonání zámku zpátečky pomocí tekutého dusíku je zlidovělý, hluboce zakořeněný mýtus, ale technicky je to prakticky neproveditelné. Mechanické zabezpečení Konstrukt je technologicky i konstrukčně řešeno tak, aby odolalo bez problémů teplotám minus 196 stupňů, které poskytuje tekutý dusík, a zároveň si zachovalo bezpečnostní charakteristiky. Ostatně pojďte se podívat. Principem zkoušky tekutým dusíkem je, že se masivní mechanický bezpečnostní systém podchladí tekutým dusíkem a poté podstoupí zkoušku odolnosti. V našem testu ponoříme celé zabezpečení do nádoby s tekutým dusíkem, abychom skutečně prověřili odolnost vůči jeho působení. V autě zloděj nemá šanci zabezpečení takto ponořit. Pouze zámek dusíkem pokape či postříká, takže působení dusíku je několikanásobně menší. Okamžité zmrazení může mít vliv na výraznou změnu vlastností a tím i snížení odolnosti celého systému. Právě zámková vložka, která je hlavním prvkem mechanického zabezpečení, musí být schopna odolat i opakovanému působení tekutého dusíku a použití hrubého násilí. Zkouška jednoznačně prokázala, že i při teplotě nižší než minus 190 stupňů Celsia zůstává mechanické zabezpečení zcela funkční. Nyní provedeme stejnou zkoušku ještě s jiným typem mechanického zabezpečení Konstrukt, takzvaným konzolovým zámkem. Celý systém byl opět podchlazen na minus 196 stupňů Celsia. I tentokrát zůstalo zařízení zcela funkční. Překonání systému Konstrukt je velmi obtížné, neli zcela nemožné. A to i v případě použití hrubého násilí pomocí vrtačky anebo pomocí sekáče a těžkého kladiva. Jednotlivé části zabezpečení Konstrukt jsou vyrobeny jen z těch nejkvalitnějších materiálů. Vidíte, že dřív zloděj zničí sekáček, než aby překonal ocel, ze které je mechanické zabezpečení Konstrukt vyrobeno. A zámek opět přes všechny pokusy o překonání funguje. Zkoušky jednoznačně prokázaly, že i při teplotě nižší než minus 190 stupňů Celsia zůstává mechanické zabezpečení Konstrukt zcela funkční. Jeho funkčnost se nesnížila ani po použití hrubého násilí. Teď už si troufám tvrdit, že tento mýtus o mechanickém zabezpečení Konstrukt je navždy překonán.